Se uklánějí moje vnoučata, některý vnoučata, jo? Některým už je 25 a mám i pravnoučata, ty se ještě neuklánějí, jsou to ještě malí děti. Drahušci, vítám všechny v sále u rozářených obrazovek našich televizorů. Prosím, nevypínejte to. Tohle je jubilejní díl, velmi jubilejní. Rok se tady plácám, ale mám skvělé hosty, kteří mi velice pomáhají a tahy mě z brindy a tentokrát budou ti absolutně nejlepší. Připravte se na nejlepší. Ano? A ještě vás počastuju jedním z první republiky ve škole. Proč jdeš pozdě? Prosím, my jsme byli s kozou. A kde jste byli s kozou? No prosím, u kozla. A co se tam dělo? Co se tam dělo? No, on měl takový červený blajštift a psal naší koze po zadku. Ale co psal? Co psal? Prosím, já nevím, ono to bylo německy. No, to je z první republiky a teď vám dám něco ze současnosti. Do redakce mykologického časopisu, houbařského časopisu, přijde dáma v hlubokém smutku s úmrtním oznámením a s minulým číslem. Už ode dveří na ní křičí redaktoři. Už jsme to opravili, už jsme to opravili. To je všechno, jo. To je, prosím, to je celé. To je, děkuju vám, děkuju. Děkuji vám. Hej. Ještě dám jednu k dobru, co jsem vyčet, samozřejmě, jako všechno ostatně. Co udělá muž, když vidí... Ano, když vidí nahou ženu. Obyčejně, no to už se mi nestalo od války. A to byla nějaká zastřelená Němka, jo. Muže to potěší a vzruší. Co udělá žena, když vidí nahého muže? Obvykle se dá do smíchu. Jo, ale pokud jsou tady dívky, tak sami ví, že muž je komická figura. Drahušci, dlouho vás nezdržím. Slíbil jsem to nejlepší z nejlepšího a toho se vám taky dostane. Přichází přední herec naší národní scény, cestovatel, fešák, držitel několika divadelních rekordů v počte repríz, pan Miroslav Donutil. Cože jste tak elegantní, já vás před 40 lety pamatuju ještě jako zbojníka, teď jste opravdu velice elegantní. Uplynulo těch 40 let, změnil se postoj, změnil se názor, no teď chodím takhle, no. Je to velice krásné. Je to velice krásné, to je ručně šité. To je ručně. No. Dokonce znám i tu dámu, která to ručně šila. Na Slovensku. Na Slovensku? Ano. Je to tam ale za euro. Už teď je to za euro. A už když to šila, to bylo za euro a bylo to před 15 lety, to zvláštní, pač ona to za euro kupovala, to, co, z čeho to šila. Překrásná látka, proužky. No, je překrásná dáma. Nebude. Pozdravujte. A vy máte taky překrásnou dámu. Jednou jsem jí vnutil svoji mazanici. To už si nepamatujete? To si pamatuju velmi dobře, protože jsem mi to záviděl. Mazanice to není v žádném případě, je to skvostné, krásné dílo. Jste na řadě? Dílo. Jsem na řadě? Výborně. Ano. Tak je to mazanice. Ano, to řekl jeden slovutný kritik. Nebudu ho jmenovat, jmenuje se Chuchma. A ten řekl, že lidi trestám svými obrazy. To je dobré, ne? To je dobré, zvlášť když je to slovutný kritik. Vždycky je dobré vyslechnout si slovutnou kritiku, to přece znáte. Ano, a musíte dělat pravý opak potom.
netrestat. Ale jo, trestám, vykrůcaj. Jak je to? Tajfun, vykrůcaj. To je východoslovenská lidová, ano. A myslím si, že se velmi povedla. Někdy to tam i zanechá stopy. Tajfun vykrůcal a spousta stromů zmizelo. Je to strašně smutný někdy, když se díváte na dozvuky některých písní. Tohle mě zkoušeli, si znám druhou sloku naší národní hymny. A neznal. Ne? Ne, neznal. No, neříkejte mi, mohu vám říkat Miroslave. No to... Jo? Vy ji znáte? Já nevím. Taky ne. Ty jste mě úplně uvedl do rozpaku, jestli znám druhou sloku národní hymny. No, jsou tam... Každá písnička má 3 sloky, ale naše národní hymna má 2 sloky jenom. Mhm. My vždycky musíme mít nějakou výjimku, no tak jo. Se to povedlo. No určitě bychom to dohromady dali, ale kdybychom se o to pokusili... Je to veršované. Je to veršované, no tak. A mají koně vrané. A vy jste Moravák? Já jsem Moravák, ano. A souhlasíte se mnou, vaše chotě Moravanka, ne? Tak je Moravanka. A, že ano. Na Moravě jsou nejhezčí holky? Určitě, moje chotě Moravanka. Výborně. To já jsem se opatrně ptal, abych nestřel vedle, víte. Ne, to jste se ptal hezky, protože ona to ráda slyší. A když holky z Moravy jsou hezky a ona je z Moravy, tak si to dá do souvislosti. Je velmi krásná a já se těším, až bude vdova, takže pak se pokusím. Jsou radostní zprávy, co? Ne, samozřejmě, žijte dlouho a blaženě až do samotného konce. To mně se nepodaří. Vyprávíte mi o vašem působení na národní scéně. No tak působení je to zajímavé. Já jsem tam nastoupil v roce 90, 4. dubna, pakliže se nepletu. Už ten nástup byl zajímavý, protože se konal večer po představení zahradní slavnost Václava Havla. On tam měl proslov při tom zahajování. Já jsem neměl kam si sednout, on mě nabídl svou židličku a všichni ti, co tam seděli z těch souborů, tak dělali takový, už je to jasný, proč je tady v tom národním zná Havla. Čili ten úvod byl takový velmi a pak mě posadili ještě k židli, na židli, kde seděla taková blondětá paní a ta řekla, že je Čalfová. A já jsem si uvědomil, že je to manželka předsedy vlády, tak jsem to měl vlastně takový zbláta dolů, že tak mě nenapadlo nic rozumnějšího, než jsem řekl, vláda teď podává demisi, že? A ona řekla, ano. Říkám, no ale on tam váš táta asi zůstane. A ona říkala, no to bych si přál, ale o tom vy nebudete rozhodovat. Jo? A to už tak, jako tam se ve mně probudil volič, takže jsem mi řekl, no nemyslete si. Jo? A byl jsem podezřelý. Čili ono to bylo, ten úvod byl takový pěkný, no a od té doby už jsem tam skoro 20 let, jakkoliv jsem si myslel, že 20 let na provázku byla dlouhá doba. Tady už to je najednou skoro stejně dlouhá doba a musím říct, že byla naplněna krásnými úkoly, no. Ale husu na provázku už byste dělat nemohl. To už bych asi dělat nemohl. Já tam jezdím často, jezdím tam na premiéry a vždycky říkám, že vrátit se do stejné řeky není možné. Vrátit se někam do nějaké skutečnosti, která se vám líbila, která vám byla milá, mám pocit, že to už jako, to už je za mnou, no. Člověk se nemá vracet. Jsou tam mladí lidi. Nemá, já jsem si jednou vrátil, my jsme šli s Wagnerem na procházku a byli jsme v Nerudovce u Vladimíra Sýse, režisera balady pro banditu, když teda jsme o ní měli řeč, kde to 24. prosince, asi před 7-8 lety, byly krásné bílé Vánoce, my s dětmi na procházce, tak jsme se tam usadili, tam lidi seděli, srkali vánoční čaj, nádherná atmosféra, naše děti do toho vtrhli, tu atmosféru zbourali a Karel zavelel děti koleda a oni začali Ježíšku, Pánáčku a ten Vladimír byl takový dojatý a říkal, to je krásně, jsou nádherné dětičky, talentovaný, opravdu. Jsou nádherný Vánoce, rozkošný Vánoce, už asi nebudu mít lepší, no. Tak jsme se rozloučili, pak děti zpívali 7. koledu a já jsem vyšel ven a vzpomněl jsem si, že jsem tam nechal zapalovat, jo. Takový za 4,80, jak už se nedá naplnit a mě ho nějak přišlo líto. Tak jsem se tam pro něho vrátil do té krásné vánoční atmosféry a akorát jsem slyšel, jak ten Vladimír říká své dceři, to je dost, že ty parchanti šli do prdele, že? No. A to je to, proč se nemá člověk vracet, no, do tým. Až do té doby tam bylo krásné. No ale zase ten zapalovač. No zapalovač jsem tam z rozpaků zapomněl stejně, takže to nemělo cenu. Se tam vrát. To by chtělo k tomu všemu ještě být hluchý, že byste to neslyšel. No to už po mně chcete moc. Krištof Haran z Polžice. Promiňte, já jsem vyrozuměl, vy přece máte jednoho dospělého syna.
A co to tam bylo za malé děti? Já už mám dva dospělé syny. On ten jeden má 30 a druhý má 18, jo, takže už ten druhý by se urazil, kdybychom řekli, že je nedospělý. Teď dospěl, včera 18. dostal řidičák, čili už hotový člověk. A dostal od tatínka taky automobil? No, to jsme uvodili hřebíček na hlavičku. Chce ho dostat, ale zatím ještě nejsem úplně přesvědčený. Nebudu to řešit na veřejnosti. Ano, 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 ano. No, jste jeden z nejoblíbenějších herců, aby se nikdo neurazil tady v této zemi. To je jasná věc. A budeme mluvit o cestování. Dobře. Jo. Minule, když jsem s vámi šel v nějakém slabém dešti, v nějakém malém městečku, vy si to nepamatujete, já samozřejmě. Já si to velmi dobře pamatuju, jistě. Tak jste vyprávil o tom, že byste si chtěl... To byly Poděbrady. Koupit. Velmi dobře. No. Ale nebyli jsme sami léčit. Nebyli jsme se tam léčit. A že byste si chtěl koupit vilu nebo něco podobného někde na jihu. Vzpomínáte si na to? Ne, tak to si nepamatujete vy, protože to bych nikdy neřekl. Já bych si nikdy žádnou vilu nikde na jihu nekupoval, protože miluju cestování a miluju jezdit pořád někam jinam. Nedej bože na jedno místo, aha, do jedné vily, to bych omdlel. Jako mě tohle to nebaví. Jak má někdo někde nějaký majetek, má to postavený, ale znám ty kluky, co to tam mají a vždycky říkají, přijeď, přijeď, jo. A když tam přijedete, tak my tady takhle sedíme večer na dvorečku a tak si tady jako tak jako pijeme a díváme se na to moře. Říkám, furt stejný, víš, furt stejný, co? Říkám, no, no. A vlastně jako nic to neposkytuje, když člověk jednou jede tam, jednou jede tam, jednou jede tam, najednou ta pestrost je přece daleko nevyspytatelnější, daleko lepší, přitažlivější. Proč jezdit na jedno místo? A váš oblíbený světadíl? No, to nevím, já to neumím takhle určit, ale mám pocit, že asi největší pocit štěstí jsem zažíval v Austrálii. Jednak je to taková velká, obrovská, je to kontinent vlastně, že zažíváte tam během jedné cesty všechno. Přijedete tam, dole je minus 4, nahoře je plus 30, Port Douglas, jo, takže v podstatě, když tam přijedete v zimě, tak zažijete i prudké léto. Já jsem se ptal tam nahoře, říkám v Tom Cairns, a kolik tady máte, když máte skutečně léto? A oni říkají, plus 54. Uj. Říkám, co tady děláte? Nic, jsme zalezli dole v podzemí a tak tam čekáme. Jako. Celý léto jsou v podzemí. Asi jo, já nevím. No, underground. Kam by šli? 54, co tam chcete dělat? Já říkám, proč se nejdete aspoň koupat do moře? Nemůžeme, tam jsou jedovatý meduzí tou dobou. Říkám, a k čemu to je? No k ničemu. Říkám, proč tady žijete? Nevím. My to mají tak jako nevysvětlený tam ten pobyt. Jako. A mluvíte anglicky? Jo, trochu jo, ale jo. Já jsem mluvil s Čechama. Anglicky? Ne, česky, pač oni tam žije hodně Čechů právě. Je, to je zajímavý, v tom Cairns nahoře žijou Češi. Tam dokonce žije zajímavý pán, který jako jediný má přístup k těm aborigines, k těm původním obyvatelům, že jo, toho jediného oni snesou mezi sebou. A to je krásný, jako jak oni s ním vycházejí a on s ním má. A jak mluví oni? Aboriginsky, no. Aboriginsky, no. Speciální řeč. Speciální řeč? Nemá speciální nic společného s angličtinou. Vůbec. S angličtinou málo která řeč má něco společného. No, to je... Třeba naše, že jo. Co s tím najde tam? Čínština. Čínština. Ale hledají společnou řeč. A mimochodem čínština, jako Čína, to musí být, já byl jenom v Pekingu teda, a to ještě na olympiádě. Čili v podstatě jsem vůbec, jako kdyby se mě někdo zeptal, byl v Číně, tak jsem v Číně nebyl, jo. Ale Čína musí být úžasná, teda myslím, že tam prostě musí být úplně všecko. Já jenom vím, ten první den jsme přijeli a byla tam mlha taková, oni říkali, to bude pořád, protože tady to všechno furt padá dolů, takhle, jo. A je tady smog, žádný smog, to byla voda. Pak spadlo, ale ne jak déšť u nás. To spadlo tak, jako že na vás vylijou 4 čbery vody normálně. A najednou modro, čisto. Čínská mlha. A už Usain Bolt už běžel. Navíc oni jsou všichni jako neuvěřitelně, oni tam jde zametá, říká, co je teď na stadionu? Říkám, teď tam běží Usain Bolt. A on vytáhne takhle někam do stromu, to zapne, podívá se na televizi a zase jde a zametá dál. To je strašně ta země daleko. To kulturní. Čínská zeď, jako to nás vezli strašně dlouho za Peking. Já říkám, už jsme tady, říkám, ne, teď půjdeme pěšky. Když jsme šli do takového krpálu, prudkýho, nahoru, prostě dlouho, já už byl hotový, se všema silama jsme vyšli nahoru. Říkám, už čínská zeď, říká, ne, teď pojedeme lanovkou. 20 minut jsme jeli lanovkou nahoru. Říkám, tam už žádný magor nemůže nikdy vlézt, proboha, proč to stavěli. Pak jsme ještě šli jeden krpál a pak byla ta zeď. Na dva povozy vedle sebe a každý 200 metrů budka. Jo? Já říkám, jak je to dlouhý, 10 000 kilometrů. To je, jsou jiná měřítka. Úplně jiná, taxík třeba, že jo. Pro pražské taxikáře bych měl dát takový vzkaz. Poslouchejte. Představte si tento stůl jako mapu středu Pekingu, jo.
taxikáři. A my jsme bydleli tady někde v tom hotelu a na druhém konci toho stolu byla hranice toho středu a za ní takhle hodně daleko ještě byl veslařský stadion. Já jsem se tam chtěl podívat. Říkám, jak se tam dostanou? Oni taxíkem. Říkám, tam taxíkem, kolik je to kilometrů? 243. Říkám, no pane, jo, teda. Já jsem nasedl do toho taxíku, tam naskočilo 10 juanů, to je čínská měna, juan, jo, a já jsem jenom sledoval ten taxametr, jak to bude vypadat. Asi po 40 kilometrech přiskočil juan, pak druhý juan, asi po... Kolik je juan? Tak juan je dvě koruny. Juan je dvě koruny, se chtěl říct jako pointu, no tak dobře, no, kvůli vám jsem ji prozradil dopředu, ale normálně... Aha, to je blbý, tak... Já jsem na konci platil 48 juanů, to chci říct, krát dvě, tak si to spočítejte. To bych nastoupil v národní, u Národního divadla do taxíku a u zadního vchodu by mě vyhodil a řekl, že už jsem na to, že byl nepojeden. No. Tak jsem vám to chtěl, kluci, zkázat, ano, já nevím, kde chlapci, teď vás mám. Chlapci, mějte prostě slitování. Ne se mnou, ale s těma lidma, který s váma jezdí. Já už s váma nejezdím, ale bohužel. No. Vrátíme se k jinému takovému zajímavému hobby. Je to sport, podle mě, a to je rybaření. Nejvyšší úlovek, ale neskoušejte na mě nějaký takový... Nejvyšší úlovek, největší úlovek asi žralok, no. Kladivou, v moři. Ale v moři. A tady štiky. Štíky. Já jsem nikdy nechytil nějakého moc velkého sumce, ale zase já to nemám ani jako cíl chytit nějakou extra velkou rybu a chlubit se tím, že to má tolik a tolik. Mě spíš potěší, když se něco podaří. Loni režisér, můj kamarád v Národním divadle, říká, to by bylo krásné, protože on je takový spisovný. Kdybychom na Silvestra, jak hrajeme Dona Juana, si udělali takový večírek a ty bys chytil rybu. A já říkám, dobře, já jdu zítra na ryby, tak vám chytím štíku. A už jsem se nenáviděl, jo? Protože to je vlastně něco, co rybář říct nemá. Nikdy si nemůžete být ničím dopředu jistý, na to že rybou. A já jsem tam seděl v tom listopadu, bylo asi 1. listopadu, u té vody, klepali jsme kosu s tím mým kamarádem kocmanem, s kterým jezdím na ryby od nepaměti. A nemohli jsme chytit nic. A jemu pak zabrala jedna štika a utrhla mu to. A já jsem ho nenáviděl. Protože jsem říkal, nikdy ryby neberu, ale tentokrát ji potřebuju. Zkusme to ještě, vydržme to. Franta už není, on je brňák jak polino, tak říká, jdeme domů. Já už tady nebudu, ty vole, valíme dom. Já nebudu mrznout, ty vole, si podívej, jak jsou zmrzli. Už jdu. Říkám, vydrž ještě. Najednou to udělal tak jenom tak ťuk, ťuk, tak jenom tak malinko, tak jako málo, tak jako taková štička, taková, že přišla aspoň mě pozdravit. Říkám, ne, já ji vemu, i když bude malá. Je to sprostý, ale já ji vemu. No tak jsem to zasek, dál jsem to ke břehu, vůbec nic, to nedávalo najevo, že tam je. Říkám, tam bude možná okoun. A asi 4 metry před břehem to vyskočilo do výšky. A já jsem málem, mě klepla mrtvice. Obrovská. Obrovská. A teď jsme neměli nic, čím bychom ji vytáhli, tak já jsem šel do vody v tom listopadu a takhle jsem ji objal, vyndal jsem ji ven, položil jsem ji tam a ona měla 1,2 cm. Čili není zase až tak úplně jakoby nějaká rekordní, jo, ale 1,2 cm, ale měla 16 kg. Jo. A byla takhle tlustá, prostě takhle obrovská, jako jo, a tak jsem teda, ještě to nikdy neřekl nikde, ale ne, tak jsem sundal čepici, uklonil jsem se jí, omluvil jsem se jí, políbil jsem ji a zabil. A to teda mě mrzí, jako jo, to jsem... Já jste to slíbil, nebo jste k tomu byl vyzván? Já jsem to slíbil, protože říkám, a v tom divadle to byla neskutečná radost, ale já jsem to nikdy neudělal, já ty ryby pouštím, jo. Seděl bych tady do nekonečna, ostatně jsme za to placeni, seděl bych tady pořád, ale budeme a si... A dobře, muset... jak jsem si všiml, je to fakt ten obrovská... Na chvíli se budeme muset rozejít, tak zatím něco zakousněte, režisér to dneska platí. Dneska je takové výročí. A zakousněte něco, Miroslave, a vraťte se pak zase ke mně. Já se vrátím a vrátím se rád, ale mrzí mě jedna věc, že se k vám vrátím naposledy. To jsem se dozvěděl. Jestli to oni vystřihnou nebo ne, to já nevím. No. Ale já mám v poslední době, nevím, jestli to je dobré nazvat štěstím, anebo spíše smůlou. Já jsem uzavíral Bolkoviny. To byl poslední díl. Já jsem uzavíral Kňažkovi, taky jsme boli. Jo? No a teď tohle. Je to potěšující? To nejlepší. Je to pro vás potěšující? No to jsou v tom cirkuse, nakonec jsou ty tygři. Ano. Jo, na začátku ty ubojí šašci, ale pak přijdou ty tygři. A vy jste ten tygr. Vy jste to tady oživil. No, tygr. Dobře, no, tygr jste byl celou dobu vy, co jste to dělal. Ne, a já za všechny diváky vám chci za to poděkovat, protože to se patří. Vy jste to dělal krásně. Od takového profíka opravdu...
To, no, teď se nadouvám, i jo. I ten poses, to si zaslouží potlesku. Teď se nadouvám. Děkuji. Já to rád. Je to velký profík a mám se co učit. Použiju to všecko, slibuju vám, až budu starý. Teď přijde naprosto ujedinělý zjev, fenomenální. Je to dívka a často tady lžu, že poslouchám, že to znám z paměti všechno, ale tentokrát to opravdu poslouchám už několik let s tím největším potěšením. Je to muzikantka, matka od dvou malých dětí, fešná ženská, bohužel zadaná, no ale to nechme. A je opravdu dobrá. A dneska si to poslechnete. Přichází Radúza. Dobrý den. Děkuji, že jste přišla. Dobrý den. Děkuji, že jste mě pozval. Vím, že mnoho... Já ne. Ne? Já nemám právo si vybírat, protože kdybych vás osobně zval, tak to by nepřišel vůbec nikdo. Na to mám lidi, kteří jsou takový trošičku přijatelnější. Uvědomujete si svoji kvalitu? No, já jsem teďka začínala hrát po hrozně dlouhý době. Já jsem vlastně rok a půl vůbec nestála na jevišti. A když jsem. No a když jsem teďka měla na to jeviště jako vylíst, tak já jsem si říkala, co tam, holka, budeš předvádět, ty neumíš hrát na nic. Umíte hrát na všechno. Neumíš zpívat. No, umíte jenom ty zpívat. Ty písničky jsou hrozný. Jsou skvělý. A ještě strašně vypadáš. Vypadáte výborně. Takže mě to chvilku trvalo, než jsem si jako namluvila, že to není pravda a musela jsem se teda jako vystužit, no, před tím prvním koncertem, ale v první tři písně jsem se takhle klepala. Máte veškerý můj obdiv. A víte, kdy ten obdiv, nevíte, úplně vzrostl, když jedna moje milenka z Moravy mě poslala milostný dopis a tam citovala: za každou vášní na vodě kruh. A ona nevěděla, že vím, z čeho to je. Mm-hmm. To byla vaše první deska? Druhá. Druhá už? Druhá. Já ji vlastním. A dosud ji nikdo neukradl, víte, když je deska opravdu dobrá, tak vám ji vždycky ukradnu. Kniha taky. Skládáte si sama? Skládám si sama. A zpívala jste někoho jiného, třeba blues nebo tak? No ano, já když jsem začínala na ulici, tak jsem začínala vlastně s bluesovým repertoárem. I když i tam těch přijatých písniček bylo strašně málo, potom jsem zpívala přijatý písničky na konzervatoři. To jsme měli povinný, to jsem dokonce zpívala Michaela Jacksona a musím říct, že mě to dost bavilo. A pak jsem na svých koncertech jsem zpívala nějaký písničky od Marily Rodovič, mám tam jednoho Vysockýho. A to je, myslím, z těch přijatých písniček všechno, ještě nějaký lidový. Zaspíváte nám? No, jestli chcete, tak zaspívám. Já jsem byte. Produkce mě prosila, jestli bych nezaspívala písničku z dětského alba. Znám je všechny. A už jste dospěl? Ne, to se mi... Teď už to jde do dětinství zase, ale povězte. No, já vysvětlím teda, proč zpívám v mužském rodě. Je to k pohádce, kterou jsem napsala a v té pohádce je princ, který hledá manželku a nemůže jí najít. A protože už je z toho hledání unaven, tak zajde do hostince a tam si poručí limonádu malinovou. Znám, s bublinkem. Tak, limonádu s bublinkami, takže to je ta písnička. Takže... Pojďte, jdeme na to. Tak jo. Jdeme na to. Nalijte mi limonádu nasycenou, hlavě kam nebolí, to bude asi cenou. Děvča potkal jsem, přehršel, ale nejsem hr, šel jsem rač dumati nad limonádu nasycenou. Nalijte mi limonádu.
maminkami. Obublám se do němoty, svatba to je pro mě motiv. Poručit si limonádu s bublinkami. Hospodu! Nalijte mi limonádu silně perlivou, ať si dám i z hrdel pro mě, za mě perly rvou. Já si vezmu, milý brachu, jen tu, co porazí mě v šachu. Nalijte mi limonádu silně perlivou, jsem s ní. Raduzo, vy a já máme, kromě národnosti, jste Češka. Jsem Češka. Jo. Co je český, to je hezký. A my máme jednu společnou věc. Jakou? Máme děti stejného věku. No jo, to je vlastně to znamená necelý tři, hoch. No. A dívenka 8 měsíců pryč. No. Pryč. Pryč, no. No. Utíká to rychle, vidíte. No, těšíte se, až vám chlapce přivedou v železech a dívku jaksi bez snad pravidelného cyklu? Těšíte se? Proč v železech? Myslíte v železech na medvědy? No ne, takže že dostali. Ne, ne, tak já doufám, že se mi podaří udržet naživu a zdraví, teda aspoň do těch 18. No a jako myslíte, jako, že těhotná, že bude? Jo, jako, že jo, budu babička. No vy byste byla rozkošená babička. Já bych byla strašně ráda babička. No, tak no, počkejte si pár let. No tak musím počkat aspoň, až ten cyklus nastane, že? Já už jsem po přechodu, víte, takže já potom by málo. No. Máte ráda? Ježiš, strašně. To jsem chtěl slyšet. Já mám za to, že máte ráda češtinu. Já mám ráda jazyky. Čili mluvíte několika jazyky. Mm-hmm. A to u muzikanta se dá čekat, protože má ten sluch, že jo? Mm. A čeština? Češtinu mám z těch Četba? Jazyků nejradši. No to je právě. Oni si všichni myslejí, že jsem strašně sečtěla, ale já, ačkoliv jsem teda číst začala ve 4 letech, tak já jsem toho moc nepřečetla. Já jsem přečetla dědečkovu knihovnu, takže první moje kniha byla Kytice od Karla Jaromíra Erbena, potom to je, Božena to nejlepší. Psohlavci, Švejk a tak, to jsem četla v těch 5 letech. To jste jediná dívka, která čte Švejka? No já už ho nečtu, já jsem ho přečetla v těch 5 letech a to už mi stačilo, no. To je dobrý, ale to je velká literatura. No a potom právě jsem se s tou krásnou literaturou už jako rozloučila a přečetla jsem celýho Karla Máje. Úplně celýho, úplně jako. On se jmenoval nějak Schönfeld, ne? Nebo tak nějak. To je jedno. To já vůbec nevím, a je to jako jedno, ale já jsem prostě zhltala toho Karla Máje, pak teda Foglara, no. Ten byl dobrý. A to je celý, no. A teď po letech, když jsem si vzala ty knížky, ty starý prostě Májovky a koukala jsem na to, jak jsem si říkala, on to je tak krásný brak, tak krásný kýč, to je úplně opravdu jako výstavní, no. Takže třeba z poezie já jsem četla toho fakt strašně málo, to jsem četla jako Hraběte a třeba Magora a tak, ale opravdu jenom takhle jako strašně málo. Ale sama děláte vynikající verše. No, ale to taky jako zas tak není moje zásluha, to je. To nadání je od Pána Boha a ta technika je prostě drill, který jsem si já sama vymyslela a pak jsem se to jako naučila. Že pořád jsem si jako ze začátku jsem třeba si psala opravdu takový mřížky, kde jsem si vyznačovala krátkou, dlouhou slabiku, počet slabik na konci řádku a prostě jsem se do té křížovky snažila vejít, tak aby to bylo smysluplný a když jsem se tohle naučila, tak jsem se na to vykašlala. A začala jsem zase třeba si vymýšlet úplně nesmyslný slova a k něm hledat verše. Jo, aby to bylo opravdu a čím dál tím těžší a pak prostě už jsem jela třeba takhle, jsem řídila na Brno a teď jsem tam koukala na ty billboardy a hledala jsem verše jako k těm slovům na těch billboardech. A to je technika, to se prostě dá naučit, to se dá vycvičit. Přesto si myslím, že Při městu je vaše nejlepší album, ale neberte mi to, prosím. No. Jo, to. Já jsem ráda, že si vůbec myslíte, že mám nějaký nejlepší album. Všechna, ale tohleto, z kterého právě
verše vzala ta moje Milka, tak to považuji za stěžení. I když, jak jste mi vysvětlili, je to druhé album. Budu si muset opatřit ještě první. To zase tak dobrý není. To třetí je lepší. Takže vděčíte vlastně Neres a Dámě Navarové za objev. Tak, přesně tak. No, Zuzana Navarová mě objevila na ulici, když jsem hrála do Klobouku. Přitáhla mě celou špinavou, otrhanou a nevonící do městské knihovny. A od té doby se vlastně datuje naše spolupráce a byla to ona, kdo mě jakoby, ne jakoby, kdo mě dokopal na konzervatoř, kdo mi vlastně řekl, že tam můžu studovat populární zpěv a skladbu. Kdo mi řekl, že když už to teda chci dělat, tak bych měla umět jako víc než 3 akordy. A naučila mě spoustu jako takových těch praktických věcí, ke kterým bych třeba stejně došla, ale ušetřila jsem si třeba 10 let. Já vás teď se s vámi na chvíli rozloučím, pak se sem ještě vrátíme na rozloučenou. Dobře. A jděte nakrmit holčičku. No, musím, no. Má, už tam jako obrovské modré oči. A to je po partnerovi. Ne. To je jedno. Po mým tatínkovi. Je to, ano. Děkuju. Jsem ráda, že se mě pozvali. Nemluvím do větru. Bez urážky k mým předcházejícím mnoha desítkám hostů se domnívám, že dneska tady mám skutečnou smetánku. Přijde muž, který je neuchopitelný, elegantní, je to bon vivant, je to světák. Elegána jsem tam už jednou měl, to nevadí, on je mnohonásobný elegán. Malíř, cestovatel, gurmán, velmi silná osobnost. Přichází malíř Christian Codet. Ano, sedněte si. No, ano. To je strašné. Já vám řeknu, že po Donutilovi nastoupit, to je hrozný. Naopak. On byl dobrý docela. Vy budete, je vždycky, je skvělej, ale vy budete... Kristiany, vy budete zlatý hřeb do mé rakve, ne, zlatý hřeb programu. Pojďte, budeme mluvit o obrazech. Prodává se, prodávají se, prodávají. Já si nestěžuju. Velmi dobře. Já vím, že jeden z vašich nejbližších přátel, ředitel naší Národní galerie, že vám dělá reklamu. Že vám dělá reklamu, už že si oblíbil... Už je to tady, já to čekal, víte. To... Ne, no. No jo, protože on vždycky prohlásí třeba, že to není až tak dobré. Že to visí ve Washingtonu a že si to koupil Reagan, to je zanedbatelné. No a oni pak lidi kupujou, protože oni dělají vždycky opak toho, co jim ten dědek doporučí. No já vím, no. On ten knížák, ale to není jenom do mě, jo. On je takový jako... On je zapšklej. Víte, zapšklej. On najednou začal kritizovat Jiru a lidi, který... Já jsem se i vážil. Tak najednou... Ale... Já furt doufám, že ten průvod přejde, víte. A že se to dočkáme. Jsme si o Hitlerovi mysleli taky. Já vím, víte, ono to jaký je rozdíl mezi Hitlerem a knížákem? Už to tady bylo. Hitler uměl kreslit. To jste znal. To jste řekl vy, ale, protože jo, to on by mě neodpustil. Ne, no, já si to můžu dovolit, on je to vlastně příbuzný, že jo? Já vím. Víte co, tam je to úplně jedno, jo. Já jsem najednou, to víte, že mě to najednou, jako ze začátku, jsem si říkal, proč, nebo jak a jak, ale nakonec mě to je jedno. Jo. Já mám svoje lidi, kteří kupujou svůj život a pan knížák, no tak ještě chvíli a...
Je to smutný nic neumět, no ale nevadí, tak každý má právo na život, že jo? Každý tvor. I sebeubožejší. No jo, no máte pravdu. No. No, to nemůžeme tady to nějak kastovat, že někdo nic neumí, že tady by měli do koncentráku, to by to začalo celý zase znovu. No, ale mluvme o něčem příjemnějším, nebudeme se hrabat ve výkalech, to bude lepší. Kde pro boha čerpáte k tím snovým obrazům inspiraci? No tak inspirace je takové jako... mně se to těžko, já jsem částečně ženat, víte. A... no... Co znamená částečně? No jsem v tom až po borty, no. Ale ty ženy jako tomu dávají takové... Já se vám přiznám, já hlavně maluju ženský, že jo? Jo, vím. V určitých jako... obratně. Víte. Máte to v ruce? No, to nevím teďko. To míru máte v ruce. To je dobrý. Tak je... Ne, já to, je to spíš z takových jako pohnutek. On taky, to není jako, že malujete jenom ženský, že jo? To je asi jako, že děláte obraz, že jo? Víte? Jako... Ženská je obraz. Je to svým způsobem, to, ale zakombinovat jí do té vize, víte, ano. To je no co já vám budu povídat? Krásně, no počkat, moje obrazy, no. To už tady byl nějaký malíř, který řekl, že o tom radši nebudem mluvit a já se mu nedivím, ale tak... To je úžasný. Jo, že o tom nebudem mluvit, ale vy jste uznávaný autor a úspěšný v nejlepším slova smyslu. A to možná právě některé lidi zlobí, protože lidi úspěch neodpustí. Ne, víte, co je zvláštní? Já jsem třeba... to bylo tak strašně omílaný, že já hrozně nerad o tom mluvím, ale najednou se stala taková věc, že ten Reagan teda koupil v obraz ode mě. A nedávno se zase objevilo v novinách, že se mu asi věnoval. Pak taky psali předtím, že ten Reagan nemá vkus. Pak taky psali, že ho koupil kvůli tomu, že se mu zžalilo českého chudého umělce. Víte, jako je to zvláštní, já nevím proč. Čili nemilujete bulvární tisk? Jsem s toho soudil. To bylo v Lidovkách, víte. A co padělky, máte své padělatele? No, to byla velká kauza. Oni prostě mě začali padělat obrazy a najednou přišla paní, která přišla ke mně do ateliéru, jestli jsem to dělal já, nebo nedělal jsem to já. A já jsem jí musel říct, že jsem to nedělal. A teď ona dala hodně peněz za to a teď nemá ani obraz, ani ten... Ani ty peníze, že jo, protože jí to vzali. A takhle se... Já jsem byl malý sousto, tam byl zrzavý a spoustu jako lidí, kterým padělali ty obrazy, ten člověk, jo. Ale zgustnul jsem si, to vám chci ještě musím říct, že jsem zgustnul v Mladé frontě, že jsem, když se mě na to ptali, tak jsem řekl, že pana Knížáka ne. No, nenapodobujou, víte. Kristine, když si vykradli byt jednoho mého příbuzného, který tam měl moje mazanice a taky od pana Knížáka ta arcidíla, všecko zmizelo, i perskej koberec, a jenom ta arcidíla tam zůstala. Já vám gratuluju, to je úžasné. Já jsem synačka žádal, aby mu to řekl, ale on je takovej korektní, tak radši taktně mlčil. Tak to je, pokud o padělky, no, hezky jsme si popovídali. A teď bude čas pozvat na scénu tady do tohoto křesla moje další předcházející... Zůstaňte. Předcházející hosty.